finančně zajištěný, podřízené mám šikovné. Ženu i děti zdravé a chytré. Ale na to, že jsem chlap v nejlepších letech, trochu mě trápí, že nefunguje úplně to, co by fungovat mělo. Však vy víte. A je tam možná moje tohle? A to je dobře, trůfku si na to. Víte, no, Dara? To je pro mě. Víte, co, pojď za náma. On si tě koupí. Dobro ostré. Tak si to nazbíral. Mrazí bobky. To chcete vezet. To je dobré. Ve jménu Otca i Syna Ducha Svatého. To je těžká píseň. Nejde mu tam trošku ještě. Bobky. Neboj se nic. Začínám tému Vítkovi prvýkrát. Jak se ti to poví na tom bílém světě? Na tvoje zdraví, štěstí, božím požehnání. Já to dávám do černej pustej hory. Tam ty trápení. Těžkosti. Tvoje uhýbají. Ustupují. Nemají veliký moc. Ani ve dně, ani v noci. Zvěstěla ven. Do hlavy to vešlo. Nohama to vychází. Do té černé hory půjde. A tvému tělu škodit. Nebudu podvrát. Začínám tomu Vítkovi po druhé. Vodo. Vodo, vodičko, pomož nám malučko. Pérko, pérečko, postav sa utrhnout. Přidávám si bobky od jelena v zídi. Já bych byl tak silný jako jiní. Pro hebnost prudku přidám taky vrach. Tančí chlupy z ocasu, a není jenem pro krásu. Pro svůj dobrý skok, od zajíca mok. Pár pupenů z hlohu, aby zvolal mámko mohu. Kozličník. Kotvičník. Skočíš na ňu chlape hned. Pojď si dát čohaju.